Dnes si připravíme bílou máslovou omáčku. Zabere nám to zhruba 30 minut. Budeme potřebovat bílou cibuli, česnek, smetanu, suché bílé víno, máslo, bílý pepř a mořskou sůl. Nejprve si najemno nakrájíme cibuli a česnek. V pánvi rozehřejeme máslo a cibuli s česnekem na něm zlehka osmažíme. Přidáme bílé víno. Společně necháme vařit 15 minut. Teď přidáme smetanu a společně vaříme, dokud se omáčka nezredukuje, ale nesmí se vyvařit. Omáčku předsedíme přes jemné sítko, aby v ní nebyly kousky cibule. Zašleháme studené máslo. Je důležité, aby bylo opravdu studené. Jen tak se správně spojí s omáčkou. Náš tip. Pokud chceme omáčku napěněnou, máslo zašleháme ručním mixérem. Ochutíme solí a pepřem a máme hotovo. Podáváme například s rybami jako kambala či candát. Pro více informací, tipy, triky a recepty navštivte naše webové stránky.